rozpuštěnou dopověď, my tam máme ještě jeden důležitý bod, a to je financování úpravy střechy v Muzeu Česká Lípa, což je závazek financování ve výši přesahující 30 milionů a vlastně uvolnění prvních 8 milionů na zahájení této akce, takže v podstatě po schválení se by mělo rozběhnout výběrové řízení, který odbor pana náměstka připravuje. A věřím, že na podzim začneme práce tak, abychom nejhorší havarijní stavy mohli odstranit. Zase připomínám, stavba dvakrát vysoutěžená, dvakrát zrušená, takže ty škody tam jsou větší za tu dobu, kdy se ta celá věc neřešila. Takže děkuji tady za přízeň a věřím, že ji zastupíte. No tak ono už teď ten aktuální posudek byl, že v některých místech už by nemusela ta střecha nebo části střechy přežít zimu, takže opravdu ta oprava už je řešení vyloženě havarijního stavu. Je škoda, že tato investice se nedělala v letech, kdy byla plánována, kdy rozpočtu na to byly vyšší finanční prostředky. Ta oprava byla samozřejmě mnohem levnější než v současné době, už každá zima se podepíše negativně do toho stavu.